Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravím vás u dalšího videa z The Herc 4 z modu Kaiserreich za Ameriku. No a v minulé epizodě jsme se teda vyloďovali v Portugalsku, což teda dopadlo dobře. Jenomže se stal ten problém, že se ještě budeme muset vylodit v africkém Portugalsku. Bohužel, no, co se dá dělat, takže na to se teď vrhneme. A já si nemyslím, že to bude nějaký moc problematický, takže to uděláme takhle narychlo. Pak věřím tomu, že to bude v pohodě. No a pak se uvidí teda, no, jestli to bude stačit. Já si myslím, že se ještě budu muset vlodit sem. Nebo spíš je mi to úplně jasný, že to nebude zas tak jednoduchý. Tak, ty jdeš sem, výborně, už nejdeš. A jdeš sem. Dobrá. No až teda hodíme tady těch 5. A tam nějak taky dostanu teda teď. Vyšleme je odsaď. Sem. Docela dálka, ale ono to půjde. Doufám. Tady toho bychom mohli využít, tady toho ponorkáře. Aha, přesně takhle. Přesně takhle. Tady taky pošlu sem. Je to taky ponorkář, aha, pozor, tak to je problém docela, ne? No, to je jedno. To je taky ponorkář. Tady ten má furt tady, bych ho potřeboval, tady bych je potřeboval. Tak kde je, sakryš? Jo, tam ho nemůžu vyslat logicky. Záhada. Zvláštní to je celý. Mám tady všude strašně moc lodí, ale žádný nemůžu najít. Hele, už mám velký lodě tady dokonce. Tak budou hold jezdit bez toho. Bez kapitánu. Co se dá dělat? Ale kašlou na mě evidentně úplně. Tak jinak. Jo, a my furt fajtíme tady, že? Ale zásadně neúspěšně. To vymyslím. Já nechám tady, ať si dobijou to. Já jednu zásadní chybu, kamaráde. Nestavím tady náhodou někde letiště. Jsi udělal velice zásadní chybu, teď si mě ještě nasrám. Ti ukážu. Až ve ti blbě bude. Tady už to nepotřebujeme totiž. Tady ty můžeme vyslat třeba sem. Tak a máte to. Teď už to je spíše otázka času. Tady jsem ale vlastně nic neodpálil, ale to nevadí. A ještě tady tak, a dobré. Nizozemcům taky můžu vyhlásit válku, to bych třeba využil. Nejsou v žádné alianci, teoreticky jich mohl. To by bylo třeba dobrý, když dobit Nizozemsko. Jo, hele, oni jsou ještě tady. Já se k vám nechce za tolik dostávat teď. Tak jo, tak tam vyšleme tanky. Čím méně tady státu bude, tím lépe pro nás. Co to vylodění? Prej, když jsme vyhrávali, tak už to může frčet. Proč to nefrčí, však by to mělo frčet. Oj, ale tady to možná bude trošku složitější, než jsem očekával, uvidíme. Uvidíme, uvidíme, sám jsem hodně zvědavý teď. To je bombardovat, to nemůžu, na to nemám dolety. Buď to dopadne dobře, nebo to dopadne špatně, je to jednoduchý. Dopadne to špatně, dobré.
Kurňa, ti mě štvou. Dopadlo to velice špatně. Nevadí. Příště se to podaří. A už bych se chtěl úplně nutně zbavit jako toho. Těch Portugalců, ti mě štvou. Jo, a já teda jdu teď připravit další důležité věci. A to bude teda válka s Německem pro mě, ta důležitá věc. Bude tam jako očekávám, že tady máme dobrý radar jako. Tady se nebojím, ale očekávám, že to fakt jako bude maso. Zastavíme celou Británii letištěma. I do Portugalska můžeme něco dát. A tam už to nebude mít tak zase tak velký smysl zase. Kaj měla mít hodně letadel, takže jsem zvědavej. Tak co, jak to tady dopadne? To jsem hodně zvědavej, upřímně. To je pár dobře. Ale těžko říct, může to taky dopadnout zle. Už to dopadlo zase zle. Ale vím, kde jsem udělal chybu. Příště už ji neudělám. Jsem udělal tu chybu, že jsem jim nedal žádný krytí. Jsem nedal tomu mimo námořnictvu žádný krytí, takže bylo logicky, že to tak dopadne. Dobré, tentokrát to uděláme ještě lépe. Fakt jako, aby fakt nevěděli. No a to udělám jinak, v první řadě. Zase je mám, hej, to mě štve, ale nikdy nemůžu najít, tady je mám. To všechno zruším a pošlu na jedno místo. Ano. Jistě, že ano, tak dobrý. Teď tam se schromáždí, jo, a já tam odsaď budu potom útočit. Tady už mám všechno, ne? Nemám, ponorky ještě nejsou v topu, prej. Rychle spravíme. Vlaky dáme taky, bychom mohli, jako. Ještě můžeme vylepšit trošku protiletecký zbraně a třeba rakety. No a jinak to máme full, ne? Už. Asi jo. Nebo jako ty důležité věci máme. Ještě toto, ani nevím, co to je, ale... Ale cože? Co nemám vůbec teď? Ježíš. To ještě horší než to bylo, sakra. Já jsem si to bezlepšovat a hovno. Já mám šílenou tu ekonomiku. Tady je blbý, že já mám tak strašný... nevýhody z té války, no, jako. Jinak bych i věřil, že by se to dalo. A ještě bych mohl postavit rakety. Ale to už nebudem dostat tolik přehánět. Co bych ještě potřeboval? Přístavy, jako... Těch mám habaděj. Radary se staví, ty taky nebudu potřebovat nový. To je ten, jako, ten... Reichpak, to není až tak velký jako. To je primárně jenom, já už vím. Je suňouma. To mě to došlo. Počkej, to není moje území? My se tam vyhodili Portugalci, já se poseru. To bylo moje mimochodem jako. No to jsem nežral. Tak, budou se vyloďovat tady ti. Se vylodí sem. Ale potřebuji dát takhle stranou, aby mi to tady nezavazelo. A mohl bych je vycvičit. S těma Portugalcama to bude na dlouho, to už teď vidím jako.
teď mi to je jasný. Proč jsou všichni tam? Však úkol má jenom tady dí. WTF? Jsem zmatený trošku. Proč se vždycky všichni vrátí, jo? Chápe to někdo? Ne, nevrátí, jste všichni dobrý. Je to dobré. Tak a předtím to ale vycvičíme. To je to, oni teď budou potřebovat, oni jsou značené vycvičení. Tak se potom nemůžeme divit, že máme takový neúspěchy. Rychle zamíříme sem a uvidíme to vylodění, na to jsem hodně zvědavej. Chvilku vydržte, já to hned zařídím. Že bych tam měl mít dole, co jim je zas. Proč nemůžu tam házet další? To je akční. To je, kdo mě tady bere jako leteckou převahu, dělá si prde. Tak to je hodně zvláštní. Tak já si ještě navýším, já si myslím, že zrovna tady to totiž nebude problém. No, to rozstřelím úplně, jsem se rozhodl. Už zase tam můžu házet. Jsem trefil i tady ty posily. Mě by zajímalo, odkud tam lítají ty letadla, jako upřímně. Jako kde to je to místo? Přece ani možný. Tak tam nasypem další, proč ne? Já tam můžu si patřit celý den ty letadla. No hurá. Ale zdorovali dlouho, to se jim musí nechat. Nakonec jim to stejně bylo na hovno. Tak, dobrý. A teď tady zase budeme čekat na to vylodění, co? Ne, samozřejmě v první řadě budeme čekat na to vycvičení a až pak budeme čekat na vylodění. To je naprosto logické přece. Pěkný. Velice pěkný. A potom ještě budu potřebovat tady dostavit nějaké věci. No a samozřejmě potom tady budu muset vyklíkat. Tolik věcí, že z toho poseru. Počkej, co to moje námořnictvo? To jsem tak nějak čekal. A teď bych to potřeboval rozdělit. Výborný. Počkat, takhle. Já budu chtít teď, že odříznout i od zdrojů, jako. Tyhle, tady se zase válčí o 106, to je hrozný. Tady byl by, že já bych tam nedolítnul žádným způsobem. A ještě budu muset vymyslet něco do té Amazonky tady nahodit. Budu muset. Což zatím teda nemám co, no bohužel. Ale to jako půjde. Já až potom budu mít ty ponorky, tak ty budou hlídat celou Evropu, aby se tam nedostávaly zdroje. Ale dívám si, že Rusové něco nevymýšlí, jo, ještě navíc. Ty bude dobrý. Oni můžou, ale nechcou, evidentně. Já bych chtěl vidět nějaký fight tady. Že by se situací ještě přišlo zamávat Rusko.
To by bylo taky bomba. Jenže ti Němci by to proti tomu Rusku instantně prohráli, když se na to podíváme. Jo, no ještě existuje dokonce i Rakousko-Uhersko tu válku přežilo, jo, ale ti musí být úplně vyčerpaní. Ti jsou ex... No a nejsou až z toho, jak jsou docela v cajku. Tyhle, tady jsem se něčeho zbavil už. Nějakýho problému. To možná ještě dám dohromady, uvidíme. Jen ne, to trafuje takhle, jako. Protože tady je ten problém, že já nemůžu najímat další generály a vylepšovat stávající. Že bych si teda pořídil, kam bych to dal, nikam, já nemám kam to dávat už, tak to nebudem dělat. Ale kdyby nám třeba zničili nějakým zázrakem naše radarové stanice, tak bych jich měl mít víc připravených v záloze. To je asi poměrně logické. Tady si dáme ještě jednu navíc, protože tady se taky vojovat docela dost. A jako hlavně budu používat letectvo na ten naše vítězství. Letectvo a loďstvo. Prostě další ponorky, to je úplně nesmysl to, co tady tlačí ty moje doky teď. Tak a to už všechno můžu nechat. Tak, teď zapneme tady to. A jsem velice zvědav. Dobrý. Ty naše tanky jsou snad lepší na vyloďování, než jakýkoliv jiný věci, se mi tak začíná zdát. Jdeme dál. Tak tady jsme je taky dostali. Tak, dobré. A budem tady pokračovat asi. A když se na to tak dívám, tak bych mohl ještě vydat jednu takovou zmetkovskou věc. A to je vyslat ještě sem jednotky. To by bylo taky fajné. Ty počkej, i Španělsko je v Reichspaktu, to jsem třeba nevěděl. Tak to zásadně mění ale situaci. To velice zásadně mění situaci. Tady se bude bojovat o každý metr totiž. A to se nedělám prdel, protože tady to asi fakt bude maso. Tady si pojistím, abych to měl taky v klidu. Ale tady to bude asi fakt nejhorší. Stavím všechno. Jsem zvedal, co všechno jsem schopný stavět najednou. Dost toho stavím. Stejně ta válka, než vypukne, tak ještě bude chvilku trvat. Pokus o útok na Portugalsko číslo 2. To je ta Geringy, a za to si někdy musíme zahrát prostě. Patnáct divizí se tam vyloďuje, to není možné, aby nám to nevyšlo. Jsou i vycvičený, to z toho mají i námořní podporu. Tyba, se do mě hned pustili, šmejdi. Tak tady jsem dokonce i přišel o nějaký tak a dost. Já s váma zametu brzo nějak, ještě nevím jak, ale nějak s váma zametu. Vybombarduju. Má jediný štěstí, že nemám dolet. Hele, vás jsem hledal. Jděte sem. Jak to s ním vymyslím, ty vole, ale. To není přece možný. Napadne určitě Geringos, mně je to úplně jasný. Zničí tady The Kingdom, nebo co to je? Teke Kingdom, nebo co? A budem dobrý. No a mezi tím se pojďme podívat na vylodění číslo 2.
Tak, a jdem na to. Aha, jo, jdem na to, dobrý. Jsem zvědavý. Aha, tak to bylo moc jednoduché, jak si. To jsem nečekal, dobře, tak tam máme místo. Ještě tady, a tady to ale bude muset bombardovat opět. Hezky. Tady ti by ale mohli i kapitulovat rovnou, když jsme tady toho jako. Tak, teď to zametu tady s těma. Tady taky trefíme pro jistotu, ale hlavně tady taky. Dobré, to už vyjde. Tady to máme už? Aha, dobré. Je to vás fakt musím zničit tak moc. Musím sebrat evidentně úplně všechno, aby padly. No, nevadí, co se dá dělat, že jo? Tak tu děláme takové vylodění, které je úplně zničí. Se nebudou chytat vůbec. Jinak nic nemají, ne? Je hrozná taškařice. Počkej, proč se tady nic nefunguje? Kde zas byli, jo? Já jsem jim to zapl, já jsou idiot. Už to klidněte, už to klidněte. Zas tam nemusíme zbytečně tolik umírat. Jsem zrovna, jak budou Němci reagovat na moje opevňování. Enemy bombing? Kde, vole? Záhada ti Portugalci. Tady to brzo bude, takže to už bude pak cajk. A já budu vymýšlet. Co dál, protože kurňa, potřebuji zbavit toho Portugalce, jim mohl útočit dál. A nemám jak se jich zbavit teď, bohužel. To je na nic. To jsou problémky tady toto. Zkusím udělat ještě jednu věc. Hodně riskantní. Ale za zkoušku skoro nic nedáme. Nenže tady někde chybí moje vyloďovací jednotky, jsem zjistil. A nevím, kde jsou, ani za nic. Tady je mám, výborný. Ti tam budou taky totiž. A to už není možný, aby to nevyšlo, co děláte. Sem chci, abyste útočili, idioti. Kde zase to bylo dění? No nějaký si špatný tady to. No hele, už to funguje, dobrý. Jenže tady to zase nemáme pod kontrolou. Ano, další rok s naší krásnou Amerikou. Tak ti dostali ale solidně na prdel. Tyve, tolik území. Hurá. No a teď je otázka. Ono to jako není moc otázka. On je víceméně jasný, co tady po nás jako se bude chtít. Tady tudy budeme totiž muset vystát další armádu. Nechápu, a dobře. Jakože už na ně můžu zaútočit znova, nebo co?
Což bych jako to by se mě hodilo. A upřímně bych potřeboval vycvičit nějaký nový divize. Tak jako ze dvě armády tady těch. Což znamená 48. S tím Německem to bude trošku složitější. A jenom trošičku. Hovno, já už mám zase war support. No a teď si ho zase ruším. Ale už ho zase mám, sice malej, ale mám. To je zázrak skoro. To je hodně dobrý, že už to máme ze zpátky. Se zbavím Clone Voice Raiders a budeme normálně pokračovat ve hře dál asi. Jen teď nesmím vypadnout z války. To by pak bylo blbý. Ježiš, to se nemá co stavět, to je hrozný. Tady budou asi probíhat velké bitvy. Tady nic nemusím dávat, tady prostě máme vyřešeno. No a já udělám jednu důležitou věc a zruším toto. A spustíme to jenom takhle. A teď se uvidí. Teď půjde o všechno. Ale věřím tomu, že se mi to podaří. Tady mají strašně moc tyhle těch jednotek. A já s nima nic nemůžu dělat, to mě na tom štve nejvíc. Ještě tady s těma bychom teda mohli podniknout věcičky. Tady jsme obsadili i tady to. Tak bych se toho Portugalska už tady nemusel bát. Ta Portugalska. Toho. Toho. No prostě toho nebudem to řešit. Už mám 15%. War support krásně roste, že teď zase přijdou tvrdé ztráty nejspíš. Jsme tam, nevěřím svým očím. Mám něco po ruce rychle, abych zavolal. Mám se po ruce jak svině, ty vole. A náhodou tady by bylo hodně fajn rychle pokračovat v úderech. No a nakonec jsme to teda zvládli. No a ty tady máme nový cíl. Ta nic nemají. To jim nezávidím. A je to. Tak a tím jsem vyřešil docela důležité věci, tady ten pozůstatek. Což reálně teď znamená, že nám fakt chybí jenom to Nizozemsko na obsazení, abych to už měl úplně v pohodě. Tak už nám fakt chybí jenom Nizozemsko. Proč nepokračujete? Mariňákos vpřed. Jak velký je to letiště? 200, tak tam bych to moc nedostal. No a potom můj hlavní cíl bude rychle obsadit Kubu a Brazílii a potom to přenést do letecké války s tím Německem. U které teda věřím, že bychom mohli vyhrát. No jako sorry, ale to je všechno moje.
Sice zase budu na nule s VAR supportem, a to nevadí. On zase rychle vyroste určitě. My jsme na tom teď už hodně dobře. Teď to tak sleduju, že dobré, hodně dobré. Tady to vůbec není k čemu je. Ale já můžu integrovat další část, ústy. Puerto Rico. Tady trošku riskuju, velký ztráty poměrně. Ale já věřím, že ty tanky už tady budou za chvilku. Už vyrazili, doufám aspoň, ale to už jo. A což je všechno, jo. Takže tady budou probíhat úplně brutální bitvy. Ty bunkry, jak jsou tady celý. Tady to prostě zakopu. Tady to prostě zakopeme, uděláme tady radary více. Ať nám nic neunikne. Tady si přistavíme ještě jeden ten, zásobárnu. Tady takhle. Prostě když jsme začali mít problémy, ať můžeme rychle uprchnout. Tady jsme prostě se mohli stahovat v pohodě, bezpečně. Já ti Portugalci, mi se furt nechce padnout, já už nevím, co s nimi mám dělat. Protože to je jediná věc, na kterou čekám, nějak počítá vyrábím, jsem v klidu. Je mi tak nějak všechno v prdel teď. Já vzhledem k tomu, že nemám co vyrábět. Tady jsou docela ty věci, které já potřebuju. Tak, a teď mě zajímá jiná věc, a to je... Tohle, ha? Už se to zlepšuje. Výborný, tak to se zlepšovalo extrémně teda. To mi zase rychlí výrobu. No, výstavbu spíš. Jo, super. Nová armádička. What the fuck? Jenom rozpůlit zase v klidu. Tady budeme mít taky docela dobrý generál, jenže tady s tím nebudeme moc úplně na Němce flexit, protože Němci taky budou mít dobrý generály jako prase. Tady nesmíme nechat nic prostě, tady to bude fakt boj na život a na smrt. Jsem hodně zvědavý tady na to. Ale nehodlám odsaď moc útočit, nehodlám se vylodit zase někde ve Francii. Samozřejmě to bombardování těch území bude brutální. Tak, a já se jdu vylodit. Já se jdu vylodit do sem. Připadá mi to nejchytřejší. Tady bych měl něco vylepšit, evidentně. Tady tak a měl bych tady vylepšit přístavy. A i byli všichni spokojení. Hej, ale já to vyrábím strašně moc. Dobře, nevadí, vrhneme se na další výstavbu. Vrhneme se rychle na další výstavbu a bude to v pohodě. Prostě tu Jižní Ameriku už vyklikám celou do modra. Infrastruktury není nikdy dost. A měli by být rádi, s námi přišel pokrok. Tady ať se těží cokoliv, tak... Je to těžený takovým způsobem, že bychom mohli mít do budoucna ještě menší problémy s dovozem.
Protože já jako, když si to vemem, tak já ovládám poměrně velkou část jako vývozu, dovozu a tady těch věcí. Ono se to nezdá, ale je to tak. Jen ty tady mají taky obří počty. To až se dodělá tady to, tak tady možná budeme trpět trošku tady v těch bitvách. Možná budou i chvilku vyhrávat, já tam se zakopu taky. Se zakopu všude, to. A budu prostě čekat, až jim dojde manpower. Tak, rovnou valíme dál, ať nám to nestoupá. Weekly change, 5%, to je hodně dobrý. To je extrémně dobrý. To poroste jak rychle. To poroste hodně rychle, no. Jo, a tady jsem chtěl vymýšlet dál, že? Sem a ještě poslední, který máme někde tady, už nemáme, dobře, nevadí, nechám to takhle. Tady to už můžeme zrušit. Tady to taky můžu do značné míry zrušit. Tady je mám. A rovnou je teda přesuneme sem. Já musím proplouvat tady, protože tady Němec zase nechce pustit, to je hrozný. Já přemýšlím, že bych si normálně postavil nový letadlo. Tak mě to jako napadlo. Čekujte to. To bude dobrý letadlo jak svině, to vám slibuju. Aha, tak tady to letadlo to úplně nebude, jo. Jenom jednu, ale to nevadí, že bude tahat jenom jednu. O to za stolik nejde. Rádiovou navigaci hodíme. Taky asi nepotřebuju. A toto si klidně dám. I když místo tady toho dáme toto. Já tady u toho budu potřebovat solidní dolet. A budem toho vyrábět fakt hodně a změním tomu značku. Protože tam dáme tam. Toto vypadá jako takový bombardér. Tak, pěkné. To je tak geringy a tady čím dál větší. Mě zajímá, co ten gearing tady chce ještě vymýšlet všechno. Hej, ale toto je úžasný teď. Jako sorry, ale já to ještě oživím tu Ameriku, jak vidíme. Tady se teda potom tady se připraví to vylodění celý. To bude taky super. Už se těším. Tady jdou naše jednotky teď. Tady mám docela otázku. To jsem přesně věděl totiž. Tady tak. Vyšleme ponorky. A kde mám ty další ponorky? Tady, dobrý. A tady jim prostě uděláme takovou zeď, jako kdyby. Výborně, už dostávám body. Vyšleme to na cvičení. Tady to cvaknu do jedné. A pak se uvidí, co s tím.
Tyjo, tady už mám taky jaksi moc. Cvakneme to do jedné a pošleme to na cvičení. Toto je úplně nejmodernější loďstvo, co snad máme teď. Extrémně silný loďstvo. Tady ty ponorky, jak budou rajdovat tady to, tak se tady nebudou dostávat zásoby do Německa. Potom ještě dvě, takhle bude jedna flotila. A jedna bude tady. A tady bych do Středozemního moře bych vyslal ještě jednu ideálně. No a potom samozřejmě bych chtěl trošku i ovládat tady ty místa, že jo. To by taky nebylo vůbec špatné. 27, no jen tak dál, ty vole, jen tak dál. Kolik potřebuji tady na to? 60% war support, to bude. To bude v pohodě určitě. Počká, ale tady zase můžu využívat moje velké výhody. A jdeme na ně. Dobré, to šlo líp, než jsem čekal, upřímně. Tady se někde ztratil vzadu. Tak to bylo hodně jednoduchý. Jenže zase nám to bylo docela k ničemu. Paráda. A teď teda vyšleme všechno sem. Já přemýšlím, jak to udělat, jako jestli bych tam dal jako nějakou šílenou podporu leteckou. Jenže oni nebudou mít tam dolet tak daleko, ale teoreticky odsaď by mohli. No odsaď by fakt mohli. Jen to zase musím dostat nahoru. Takhle a ještě potom budeme muset tady postavit to opevnění kolem té Brazílie, protože tomu moc nevěřím, oni tam budou mít hodně jednotek. Bych si mohl pořídit agenty, mě tak teď napadlo. Tady ty pahusty. Hodíme si tady ten odznáček a jedem. To mi zase trošku zhodilo war support, ale to nevadí. Máme snad nejvyšší, co jsme kdy měli, takže úplně v pohodě. A hlavně už zase dostáváme, podle mě tady to už nám generuje. Tam vykládejte, že tam nedoletí, jo. To by bylo docela naprd, kdyby tam nedoletěli. To tam doletí na 100 pro. Jen musím najít ty letadla správný teď. Tam musí doletět. Úplně bez problému to tam doletí. To nevadí, že tam je teď přetížený. Ještě by tam mohli doletět tady ty. A pak kdyby to šlo, tak by tam ještě mohli doletět stíhače normální. Ale to mu už tolik zas nevěřím. Ukáž? Ale jo, doletí. Tak jo, tak teď už to bude poslední s tím Portugalskem. Stačí, když se dostaví to letiště. 31%, to je hodně dobrý. Nevím, proč to ani dělám tady to, jako už mám všechno, co potřebuju. Ještě můžeme vylepšit to letectvo, no, to je jako, to by nám taky lehce mohlo pomoct. To je taky šílený tady ta levírova, jako. Jo, tak budeme dovážet. Pojďme na to.
Já teda tím, jak to, tím, jak se... Tím, jak... Zlepšuju tu infrastrukturu, tak se samozřejmě snažím, aby jsme nemuseli tolik dovážet, ale to úplně nepůjde. To potom zásadně omezím. Ale teď ještě ne. 69 tisíc. Proč vyrábím víc tady toho, než tady toho? Rozumí tomu někdo? What the fuck? Zvláštní. No, každopádně. Každopádně uděláme teda poslední úder teda tady. Špatně, špatně, špatně. Úder zrušit. Úder zrušit, ještě ne. První tam přesuneme naše lodě. Výborný. A i tady ty. Oni tady samozřejmě potom zůstanou. No prostě budu tady chtít mít i nějakou normální flotilu z logiky věci. Jo, jsem. Co když jsme u toho, jak to vypadá tady s výcvikem? Cvičíme, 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 dobrý. Já tady mám tady další námořnictvo už, ježišmarja, co s tím budu dělat. No, a tady bych to teda ukončil, já všem děkuji za sledování, budu rád vždy like, odběr, komentář, no u dalšího videa, čus.